Itchy a Scratchy maraton. Největší masakr všech dob. Jen boj a šef a všude samá krev. Krev, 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 žev, žev, žev. Itchy, Scratchy za vámi jedou. Za Rejčou ten stále měl hlad a nouzi s bídou třel. Velice rád by pracoval, však vždycky smůlu měl. Když kydal hnůj, tak vidle zlomil, potom do něj spad. A když byl výhýbkář, málem ho přejel vlak. Dál spadl z mostu do kompostu, na hlavu byl hýn, jindy zase... A dost! Jak jsem si chtěl prodloužit průkaz! Umění války, generál Sun Tzu. Přečteš-li tuto knihu, tvůj otec skončí rozdrcen před branami tvého paláce.